Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u dalšího videa. Bude to opět vzpomínání na tátu. V tomto případě to bude pátá epizoda vzpomínek na tátu. A sice, jelikož bude zítra Halloween, tak zase zavzpomínáme na to, jak jsme to kdysi dávno slavili, ještě když žila máma. Je možný, že už jsem to vyprávěl, ať už třeba na Facebooku, nebo i tady na YouTube, jenomže tenkrát, pokud je o Facebook, respektive YouTube, tak jsem to vyprávěl, myslím, v rámci vzpomínání na mámu, ale takže bych to vzal trošku z jiného pohledu. Nicméně to, co jsem vyprávěl, bylo to, jak jsme tátu strašili, protože táta se uměl krásně lékat. Zejména právě jsme ho strašili s mámou pomocí různých masek, jako byla babička z Rudíčka, nebo byly takový pilulky, které se rozžvejkaly a pak to vypadalo jako, že jsem si poranil pusu nebo něco. Takové věci se prodávaly v takovým obchodem, nemohlo se to ptákoviny. A měli tam právě různé masky a paruky a různé takové blbosti na strašení. To třeba byla taková sklenička jako s francouzskou hořčicí. A táta jako si říkal, že si dá k nějakým párkům nebo k něčemu tu hořčici, otevřel to a vyskočil na něj žlutý pískací červ toho selek. Táta se uměl nádherně lékat. No a to nás strašně bavilo, vždycky nám nadával, jak s tím Halloweenem jdeme do háje, že jo. On říkal něco horšího, ale já sice by to šlo přesně citovat, ale mohli by se na to koukat děti a já mám takovou smůlu, že se prochází jiným, neprochází mě. Tak to řeknu slušně, jenom řekněte do háje s tím Halloweenem. No a když jsme u toho strašení a lékání, tak jsem si ještě vzpomněl na jednu historku, ještě v době, kdy se nic takového jako Halloween neslavilo. Maximálně možná byly dušičky, ale taky moc ne. Tak to jsme měli domek v Čelákovicích a táta chtěl postrašit nás. My jsme měli takovou sádrovou hlavu, říkali jsme tomu inženýr. A táta udělal takovýho panáka z té hlavy a nějakých polštářů a dek a myslím, že dal pod deku v obráceně židli nebo něco takového, aby to vypadalo jako, že má, že ten chlap, který ho udělal, že leží na zádech a má pokrčený nohy, že jo, kolena nahoru. A pak šel něco opravovat do garáže na autě a zapomněl na to a pak přišel domů a strašně se lek, že je tam cizí chlap, takže postrašil sám sebe. No a jinak na ten Halloween, kromě těch masek a tý hořkice s tím pískacím hadem, tak bylo taky
byly taky takové věci jako bouchací otvírák. To byl prostě otvírák jako na lahve, že jo, třeba na pivo nebo tak něco. A v té rukověti byl takový mechanismus, taková jako pacička, do které se strčily kapslíky, k tomu byly takový jako kapslíky, to se tam dalo. A tím, jak se to sebralo ze stolu, tak ta pacička zmáčkla ten kapsek a ono to bouchlo. No a táta se pak bál věcí na stole, protože očekával, že mu něco bouchne v ruce, nebo že ho něco poleje nějakou smrdlavou tekutinou, nebo tak něco. Takový srandy taky existujou. Jako třeba půl litr, který má v tom okraji jakoby dírky, které nejsou vidět, co když se do toho dá pivo, tak to zakryje ta pěna a když se člověk chce napít, tak se poleje. Takovou srandu jsme neměli. Děti mýho bráchy, hlavně ten starší synovec Renda, ten jednou, ale to nebyl Halloween, to jsme byli v nějaký hospodě, tak ze srandy právě v těch ptákovinách prodávali takovou věc, jmenovalo se to krkací půl litr a byl to normální půl litr, který měl takovou jako základnu, do kterých se daly baterie a když se ten půl litr sebral ze stolu nebo se pokládal na stůl, tak to krkalo, tam byl prostě nějaký knoflik, který se zmáčknul a ono to krkalo a ani se nemuselo ani ten půl litr zvedat ze stolu, stačilo prostě do toho stolu mlátit pěstí, aby se to zatřáslo a tím pádem to krkalo, no. Ale to jsme neměli doma na strašení táty, to byla prostě taková volovina do hospody. No, takže jinak táta se lekal taky i věcí třeba u babičky. Existoval kartáč na vlasy, který byl masážní, že tam se dala baterka, pustilo se to a ono to vrčelo. A on to nějak nevěděl, co to dělá, přiložil se to na čelo vrm a leknul se toho, že mu to... Takže takhle se táta lekal na ten Halloween a dostalo se to k nám díky tomu, že existuje film horor, který se jmenuje Halloween. Není to teda moc dobrý, my jsme měli ten nejlepší, který v televizi nikdy nebyl. Už to nemáme, protože já jsem vyhodil video včetně kazet. A tak jsme si prostě oblíbili ten svátek, no. Ono se to... A jinak já to slavím tak, že si pouštím horory. To budu zítra dělat. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr se zvonečkem, což platí taky o kanálech PCA Praha, Batradist a hudba Robina Hronka rhmusic.org. Hezký Halloween zítra, potom dušičky a to by bylo všechno. Děkuji vám a těším se na shledanou. Váš Robin Hronek.